Milí diváci, jako každý pátek pro vás televize Slovácko i dnes připravila premiéru magazínu z Uherského Brodu. Do města zavítal kandidát na ministra zemědělství Marian Jurečka. Setkal se tady nejenom s vedením radnice, ale i se zástupci zemědělských a potravinářských podniků v regionu. Kandidát na ministra zemědělství lidovec Marian Jurečka ve čtvrtek 9. ledna zavítal do Uherského Brodu. Navštívil místního výrobce kvalitních masných a uzenářských produktů a na radnici se setkal se zástupci zemědělských a potravinářských podniků. A to jak z oblasti prvovýroby, tak i následné výroby. Nechyběl ani ředitel Uherskobrodského pivovaru a vedoucí představitele dalších významných firem. Opravdu to setkání bylo velmi přínosné, protože poukázali na mnoho nešvaru a problémů, které oblast zemědělství a výroby s tím související trápí. Palčivým problémem pro všechny podnikatele jsou dotace. Tím, jak jsou nerovnoměrně rozloženy dotační podmínky v rámci celé Evropské unie, tak tím jsou také nastaveny nerovné podmínky pro jednotlivé podnikatele. Takže bavili jsme se také o ochraně domácího trhu před dovozy ze zemí, které mají významně vyšší dotace, než jsou třeba u nás nebo v jiných zemích. Podle možného ministra zemědělství trápí Českou republiku i jiné nedostatky. Jsou tady podinvestované technologie, země se potýká s problémy v oblasti živočišné výroby a je nesoběstačná. Bychom se chtěli výrazně zaměřit v příštích 4 letech i v rámci společné zemědělské politiky, která dneska nabízí poměrně velice slušné peníze na investice do zemědělství, na to, abychom zvýšili naši potravinovou soběstačnost, abychom dokázali základní komodity zpracovávat na finální produkty, umožnit vznik nových pracovních míst a nabídnout kvalitní produkty domácímu trhu, ale případně dokázat tyto produkty exportovat. Příkladný je podle Mariana Jurečky německý trh. Němci opravdu dokázali velice inteligentně skloubit tu zemědělskou prvovýrobu a na to dokázat nastavit dostatečně silný potravinářský sektor, tak aby dokázali ty základní komodity zpracovávat, dostat je ke svým spotřebitelům na domácím německém trhu. Němci jsou v tomto, co se týče nakupování, daleko větší patrioti než Češi, protože moc dobře vědí, že když koupí výrobek, který byl vyroben v Německu, ta komodita je z Německa, tak podporují místní domácí ekonomiku. Německé zemědělství v posledních 10 letech zaznamenalo velký pokrok a dokonce předběhlo Francii. První místopředseda KDU-ČSL, 32letý přerovský rodák Marian Jurečka, by byl v případě zvolení nejmladším ministrem ve vládě. Jeho jmenování sice vyvolalo spekulace, odbornost mu ale určitě nechybí. Stejně jako jeho rodiče, i on má rodinný statek. Vystudoval střední a vysokou zemědělskou školu a pracoval ve velkých agrochemických společnostech. Kašparové, Melicharové a Baltazarové vyšly začátkem ledna do ulice zapečetěnou pokladničkou. Lidé do ní mohli přispět a pomoct sociálně potřebným. Štědrost projevili i v Uherském Brodě. Svátek tří králů je totožný se slavností zjevení Páně a je vyvrcholením Vánoc. S mudrci z východu je v České republice už 14 let neodmyslitelně spojená sbírka, která se 3. a 4. ledna uskutečnila také v Uherském Brodě a okolí. Koledničci hned v úvodu dostali požehnání od děkana Josefa Pelce. Požehnej vás všechny přítomné, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Kašparové, Melicharové a Baltazarové se pak zhromáždili před kostelem na Masarykově náměstí, odkud vyšli do ulic. Pozdravit malé krále a poděkovat za poselství dobré vůle přišel také starosta města Patrik Kunčar. Do tří králové sbírky se zapojuje celá rodina. Letos koledoval i jeden z jeho synů Jonáš. Je určitě důležité, aby koledníci a stejně i ostatní účastníci dostali požehnání na tu cestu, protože ta cesta, ačkoliv se to mnozí neuvědomují, je poměrně náročná, protože ne všude lidé očekávají koledníky s nadšením a zatevřenou náručí, ale naštěstí jsou to jenom velice zřídkavé výjimky a většinou se těm koledníkům dostane vlídného přijetí. Ale potřebují samozřejmě hodně sil, protože ne každý rok je dobré počasí, občas bývá velká zima, je problém se zahřát a je také problém, aby ty nožičky vydržely, protože ta cesta je poměrně dlouhá a náročná. Do Uherského Brodu letos vyrazilo 45 skupinek. Před dveřmi zpívali i Viktorie, Liliana a Patricie. Černý stojí vzadu, vystrkuješ na nás bradu. Je to asi tak nějakých 150 lidí. Někde jsou tři králové, někde dva, někde čtyři, někde opravdu chodí skupinky i po 7. Je to trošičku problematičtější, protože jsou prázdniny.
Myslela jsem, že oslovíme i střední školy a to mi trošku selhalo, tak uvidíme, jak to vůbec dopadne tento rok. Tři králové očekávali to, že první lednový víkend budou mnozí potenciální dárci trávit na horách. Nepříznivé předpoklady se ale nenaplnily a vybraná částka v děkanátu Uherský Brod převýšila sumu z předchozích let. V celém děkanátu koledovalo asi 1300 lidí. Sečtený máme u všechny obce, zůstává jedna pokladnička, která není otevřená, která je uložena v prodejně Gloria, která je tady v budově oblastní charity Uherský Brod, kde do 14. ledna lidi můžou nosit ještě své příspěvky do tříkrové sbírky. A vybraná částka je 1 220 000 k dnešnímu dni. Lidé, kteří přispěli, si vysloužili známou formuli KMB napsanou na zárubně. Je to zkratka latinského Christos Mansionem Benedicet, což znamená Kristus nebo Pán, řecky Kyrios, a žehná tomuto domu. Ředitel uherskobrodské oblastní charity vypozoroval štědrost také u malých koledníků ve své domovské obci Strání. Děti tady spoustu vykoledovaných sladkostí věnovali potřebnějším. Děti poměrně velkou část vrátili zpátky na náš charitní dům ve Strání, odkud se tyto kokina zavezou dětem na azylový dům v Brodě nebo do dětského domova v Uherském Hradišti. Ta děti už sami poznávají a vidí, že je dobré myslet i na ty, kteří nemají úplně tu možnost rodinného života, toho kompletního, a že už tu potřebu cítí pomoci svým vrstevníkům. Koledničky čeká v lednu odměna v podobě bruslení nebo karnevalu a v září pak promítání v kině. Všichni, kdo ještě chtějí přispět, můžou využít pokladničky v budově Charity na Mariánském náměstí nebo poslat dárcovskou SMS. Část peněz putuje na zahraniční projekty a téměř 60% zůstává v regionu na přímou pomoc sociálně potřebným. Knihovna Františka Kožíka vyhlásila výtvarnou soutěž s inspirativním názvem Zima jako v pohádce. Zároveň zve na lednový kvíz, akci dámského klubu nebo březnové přednášky a čtení. Zima jako v pohádce. Takový název dostala výtvarná soutěž uherskobrodské knihovny Františka Kožíka. Prozatím sice u vstupu do dětského oddělení září sluníčka, od 6. ledna ale dostává hlavní slovo sníh. Ten napadá minimálně v dětské fantazii. Rok 2014 započneme výtvarnou soutěží Zima jako v pohádce. Děti mají možnost kreslit až do konce února, odevzdávat svoje prácičky v jakékoliv formě tady právě do dětského oddělení. Téma je volné a to samé platí i pro formu a použité techniky. Každý malý čtenář a výtvarník si může vybrat tu, která ho baví. Určitě každý může použít jakoukoliv výtvarnou techniku, jestli jsou to pastelky, barvičky, křídy, cokoliv bude oblíbené. I nějaký výrobek, sněhuláka třeba z vaty. Nechci dětem v žádném případě napovídat. Knihovnice v Panském domě budou přijímat práce inspirované zimou až do 28. února. Pak dostanou slovo porotci. Ono to rozhodování je vždycky velice, velice složité, protože děti umí vytvořit krásné práce. Oceňujeme kolektivní práce, jednotlivé práce, ale vždycky nám těch malých umělců velice líto a musíme zavolat odbornou porotu a tato vyhodnotí většinou ty 3-4 první místa oceníme. Všechny výtvory ozdobí vstup do dětského oddělení knihovny Františka Kožíka a kdo přece jenom nemá rád malování, kreslení, stříhání nebo lepení, může si zaluštit. Lednový kvíz s názvem Známé televizní pohádky je k dispozici do 28. ledna. Ráda bych dětem připomněla, že i 19. února tady na Panském domě zase bude probíhat okrskové kolorecitační soutěže. Takže všechny děti z regionu už ať pilně pilují básničky, aby mohli přijet do Uherského Brodu. Dospělí se pak můžou zúčastnit akce dámského klubu s názvem Procvičte si hlavu. 21. ledna dopoledne jsou připravené vědomostní soutěže, řešení hlavolamů nebo trénink paměti. Z dalších akcí, o které už vím, 12. března nás opět navštíví paní naše milá doktorka Poláková a bude pokračovat odboji na Uherskobrodsku během druhé světové války. No a teďka úplně čerstvou zprávu, asi 5 minut, 3. dubna k nám přijede spisovatelka Klára Janačková. Televize Slovácko pro vás i tentokrát připravila magazín z Uherského Brodu. Na ten další se můžete těšit opět za týden.